Událostí číslo 1 letošního Tišnovského kulturního léta se stal koncert legendy české hudební scény. V rámci svého turné k 60. výročí založení kapely zahrál v letním kině Olympic. Pasažéry ve vyprodaném letním biografu nejprve z pódia přelétl pohledem výpravčí. Upozorňujeme cestující, že vlak nikde nestaví. Spokojen dal plácačku koncertu zelenou. Jubilejní turné Olympiku nese titul Vlak, co nikde nestaví. Stejnojmenou písní také skupina nostalgicky laděné vystoupení odstartovala. Pravda, že to je hezký dozvíš se 60 let, ale nejsme sami, že jo. Máme příklad jako Rolling Stones, kolegové, jak já říkám, i to mají taky 60, taky hrajou úspěšně, oni teda hrajou trošku, mají větší rybníček než my, ale já si nestěžuju. Olympic alias Petr Janda, Ilan Broum, Martin Weigl a Pavel Březina přehráli během koncertu vybrané hitovky kapely. Fanoušci se nenechali zahambit a zpívali s nimi. Kapele jsou určitý fanouškové určitých písniček, tak museli hledat strašný kompromis. Protože takových těch opravdu slavných nebo známých, kdyby jsme tam dali všechny, tak by ten koncert byl příliš dlouhý. Tak jsme museli prostě chtě nechce některý nepoužít. Ale ten koncert i tak je zhruba 100 minut a kromě asi dvou nebo tří takových novějších věcí jsou tam většinou starší věci. Janda překvapil instrumentální skladbou Stejskání, při níž se vypravil pozdravit své příznivce pod pódiem. Nečekanou vsuvkou byla také akustická část, kdy všichni čtyři členové Olympiku vzali do rukou kytary a v komorní atmosféře zahráli písně Bonsoir, Mademoiselle Paris, Kufr nebo Otázky. Mám v kapse jeden frank, jsem nejhloupější z bank. Když ty čaluš, ty do kufru dám, tak mě má všechny věci, co mám. Posečky, lásko, má okamžik, že svět je veliký otazník. Vizuální stránku koncertu ozvláštnily světelné a kouřové efekty i obrazovka za kapelou, na které se promítaly obaly alb Olympiku. K písničce Osmý den nechyběl kalendář. A budoucnost nějakou ještě máme určitě, už ne samozřejmě tak dlouhou, už se ani nedá říct, že bychom byli za polovinou, myslím si, že už jsme mnohem dál. Že se začnou těch, co jim dneska je bát.
to se někdy tak stává, ještě tam, co jsou zvyklí jen brát. Já zpědu tě krásně rozkvětá rád, rád. Říká, že jsem tě skoupa a že jsi byla hloupa, nemáš kučí. Že ti pozici šmárám, že je po mně spárá. Že jen jsem tě houpa. Ale přesto já už pracuji na nový desce a příští roky určitě natočíme a vydáme. A příští rok máme úplně úžasné, protože chceme oprášit tu trilogii Prázdniny na zemi, ulice a laboratoř. To bylo asi nejslavnější období olympiku. A bude to v takovém novém hávu a už připravujeme scénu a už to je jako hodně rozjetý. S tišnovským publikem se olympik rozloučil několika přídavky.